balíno, jdeme to naházet do auta a mastíme. Je 9:30, 28.12. Chvilku jsme se neviděli, ale není to z toho důvodu, že bychom nic nedělali. Spíš jsme nenatáčeli. Tady děvčata byly v Ománu, já jsem byl v Polsku, plus nějaký vánoční večírky, znáte to, schon před Vánocema a tak dále a tak dále. Teď už je po svátcích a my vyrážíme do Rakouska, rakousko-italský hranice, jmenuje se to Nassfeld a jedeme lyžovat poprvé. Na střeše máme lyže, plný kufr, máma už svačí, teďka shodou okolností projíždíme takhle krásně kolem českého Šternberka, obloha je úplně vymletá, silnice namrzlá. My máme před sebou 5 hodin 55 minut a 550 km, tak to je velká náhoda. Budeme lyžovat 2 dny, ale já myslím, že nám to bude stačit. Povinná zastávka. Už se blížíme. Natálka si umí udělat pohodu kdekoliv. Jídlo a chvíle jen pro sebe. Cestou panovalo štěstí na počasí, jen ráno po odjezdu pár desítek kilometrů s námrazou. Pak už suché silnice až do cíle a asi půl hodiny před příjezdem tenhle výhled do údolí. A jsme na místě. Maličký pokoj. A ještě nám tady chybí postel. Co se tady rozsvící? Ježišmarja, sprcha, to bude všude mokro. Ale máme to tady hezký. Snídaně, večeře zajištěná snad. Vybíráme, kde budeme lyžovat zítra. Lístky koupený. Tady už dojíždí ruch dne. Celodenní 70 téček. První večeře v sousedním ubytování. Tamhle už na nás čeká nějaký švédský stůl. Čekáme na polívku, jestli na nás byde, protože jsme přišli poslední, tak jestli pro nás něco budou mít. Pivo máme, takže základ je. A teď se uvidí, co bude ten zbytek. Určitě to bude dobrý, krásně to tady voní. A už papáme polívka česneková, nějaký maso na víně, bramborová kašička, vynikající. Jo. Fazolky. Ano, zelený fazolky na slanině. Hrášek, mňam. Ubytování jsme buknuli jen týden před odjezdem, ale nelitujeme. Vesnické bydlení, které do hor prostě patří. Tak máme 29. ráno. 7:30 ráno jdeme na snídaní do vedlejší budovy, ale tady už je to vzhůru. Máme takové krásný výhledy přímo z pokoje, z balkónu. Tady jdeme na snídaní a tam jdeme lyžovat pak. Tady už auta startují, paní nás včera děsila, že tady bude miliony lidí, no tak to je přesně to, co jsme nechtěli. Pokusíme se být rychlí, ale myslím si, že nás fronta u vleku nemine. Morning. Morning. No jo. Tak, jde se do auta, jedeme lyžovat. No, takže nás potkalo, co jsme nechtěli.
a jsme v zácpě. Takže děkujeme všem, co nám říkali, že v Rakousku žádný fronty nejsou, na lanovky a tak dále a tak dále. Takže to je první bod, který se nesplnil. Tak doufám, že aspoň nekecali s těma pěknýma sjezdovkama. Že je to upravovaný, vydrží to až do odpoledne a nikdo tam není. Takže dáme update. Dítěti je to jedno, viď? Tip pro ostatní lyžaře: od parkoviště nechodit k kase, ale rovnou na lyžích k turniketu. Čekání se tím hodně zrychlí. A jsme tady a nekecali. A sjezdovka je úplně luxusní. A žena si to užívá. To je základ. Spokojený dovolený. Tamhle máme dceru před náma. A je to tady nádherný. Teďka jsme někde uprostřed, 1587 metrů. Takže jako Sněžka. A pak když tak se pojedeme podívat někam vejš. Lyžařské středisko Nassfeld leží na slunečném jihu Korutan na rakousko-italských hranicích. Přes 110 km sjezdovek všech obtížností. Místo pro začátečníky i zkušené lyžaře. Strmější dojezdy a odjezdy od lanovek už kolem poledne trochu připomínaly ski cross. A tak přišla malá vzpomínka na sjezdovky u nás doma včera. Občerstvení, moříšky, sušenky, svačinka, džerky, sušený maso. Co jsme měli ještě? Pití nám došlo. Mámě zbývá ještě hodina. Užívá si to na lyžích jak hrom. Mámo? Ano, je to paráda. Pod tlakem, máma pod tlakem. My už jsme sjeli tady dvě, jednou dáme tu. Dvě červený, ale jedna byla Dvě červený, jedna byla černá a teďka si chystáme na další, takže druhá polovina dne začíná. Jupí A já jdu na kafe. a máma jde na kafe a na bombardino. A se jde někam zbombardovat do baru. Konečně začne její time. To je paráda. Až teď. Dáme Itálie. Za tím kopcem. Itoška. Dáš pití. Kolu, proč? Jak se ti... unavená. Unavená. A myslíš, že ti kola dobije energii? Tak jo. Přepad mě hlad. Yes. Zapadá slunečko, máme nějaký 3 hodiny, ještě hoďka lyžování a nazdar. Zabrat času. To jo? A mají to pěkně udělaný, viď? Tak pojď, miminko, jdeme na kobereček.
lednička super. Naježděno 25 km jsme najezdili. Jezdili jsme od 9:30 do skoro do 3:30. Docela to bylo pak už jako rozježděný a promrzlý, ale pořád je to super. Pořád to jde, pořád lepší než v Čechách. Není to takový ten těžký hutný sníh, takže teďka přezout domů na pokoj, 8 dní volno a v 6:30 na večeři. Počkej, já měl jeden palec po nechci. Lednička takzvaná pomož si sám a zapiš to dáme do papíru. Špek, klobása, pivísko, proto jdu já, kuličku, nějakou limču a nějaký, já nevím, co to tam je. Pohoda. A pak budou veselý Vánoce. Co máme konečně k jídlu? Čísek. S vánočním stromečkem, to je krásné. Po včerejší vydatné večeři přišla únava rychle. Na zábavu nezbyl čas, usnuli jsme jako malé děti. A takhle to vypadá u hlavního vstupu. Čeká se zhruba půl hodiny, než se otevřou dveře kabinky lanovky Millennium Express. 6 km dlouhá, až na jeden z vrcholů střediska. Ranní idylka na spavu, krásné počasí a takhle to dopadá, když se příliš snažím zachytit výkony rodiny a nekoukám, kam vlastně jedu. Připomnělo mi to, že i na svahu se dá spadnout s grácí. Tak, mám to natočený, jo? Jen aby bylo jasno. Když se koukám dopředu, na lyžích stát umím. Takže nám se povedlo sednout si, že tady jsme jenom my dva. Jdeme najíst a z restaurace se vám pak ozví. Takže, ukázka, co jsme už všechno projeli. Tady bydlíme, tady jsme nastoupili, tady jede ta dlouhá kabinka až nahoru. My jsme vystoupili tady, tady lyžuje máma. My jsme potom sjeli sem na tuhle sedečku, vyjeli jsme sem, teďka jsme tady, jedeme se dolů najíst, to je táme na tom protilehlém kopci, pak zase vyjedeme nahoru a pak už to budeme směřovat tamhle, protože se musíme držet tamhle té strany. Tadyhle vyjedeme nahoru, sem dolů a pak odpoledne kolem té 4:00 dojedeme až sem, až zase zpátky na to parkoviště. Takže teďka si jdeme dát jídlo, něco k pití a budeme pokračovat, OK? Juhu! Juhu. Na zdraví, ne? Na zdraví, ne? Nahory. Ta píše co? Ta je. Jaký máš burgera? Nevím. Nevím, ale vypadá dobře, ne? Ukaž já. Burger jako hrom. Jdeme na to. - 19 metrů, tady hraje živej DJ. Oh yeah. Cesta zpět na parkoviště nebyla po celém dní na lyžích jednoduchá. Únava už se ozývala, strana pod nejvyšším vrcholkem je strmá, místy namrzlá a hodně vyježděná. Na některých úsecích bylo složité udržet se na nohu.
vystřihneš. To vystřihne. Tady je to. Poslední úsek, dojíždíme domů. Ježišmarja, tady to. Tím pádem jsme dolyžovali. Užila si to. Ten poslední kousek je dost strmej, tak ten by nás bolel, mě už taky bolej nohy. Takže tím pádem máme polyžování. Tam asi nebude vidět. Je to vidět. Docela dost. Takže tak. Takže převlíknout přes aut do auta. A na pokoj. A na večeři. Jupi a jo, zítra domů. Dobrý? Líbil se jí tady? Chill po lyžovačce. Dítě čumí na YouTube určitě. Dítě čumí na YouTube, to by se jinak také netvářilo. A máma háčkuje a kouká na Sisi z Rakouska. Tak to je tematický teda. Jo? Pohodička. Za 10 minut jdeme na večeři a pak umřeme únavou. Poslední snídaní, krásně se o nás starají. Tady máme s ubytováním, máme zajištěnou snídaní, to jsme neříkali, ale na kam chodíme? Na jídlo, na večeři chodíme tamhle naproti, tam je výborná paní, tady paní domácí nám to domluvila. Dostáváme 3chodový menu, vždycky to bylo úplně luxusní. Předkrm, polívka, vždycky domácí, všechno domácí a všechno si chovají sami. Vepřový mají ze svých vlastních zdrojů. Takže byl řízek, nějaká kaše s nějakým masem, všechno bylo výborný. A dezerty úplně top, všechno domácí. Buchta, cake nějaký a včera byla palačinka se zmrzkou. Takže teďka dosnídáváme, zbalenou už máme a pak vyrážíme na cestu. Já mám koptiku a tak mám kamář. Tady ta paní. Já mám chlebíček se šuní. A nám udělá také paní, nám vždycky udělá domácí vajíčka, luxus. Tak finále, čekáme na mámu, až přijde, sem jsme chodili na snídaní. Tady jsme bydleli, dáme nahoře malý pokojíček. Kufry máme v kufru, dítě zbalený. Pazdě na tripu vyráží domů, snad bude cesta rychlá. A jedeme domů. No. A jsme zpátky doma, v našem obýváku, kde oslavíme Silvestr 2025. Cesta z Alby byla dobrá, až na poslední 2,5 hodinu, kde nás chytla slušná sněhová vánice. My si tady teďka připijeme, oslavíme Silvestr 2025 a Chtěli jsme vám poděkovat, že jste s námi prožívali rok 2025. na zdraví, na zdraví.